Так, будьте. Jestli mě budeš bugit, tak nebudu mít rád, kobro, tak nemáš taky u mýho streamu spát, jako jo. To bys možná už mohl pochopit, jako. Jsi ten lepší streamer, děkuju, děkuju. Já zde rád říkám, že jsem nejlepší streamer na tomhle streamu. To by to sám možná mohla být i pravda, třeba. Tak. Zlatý řetěz, let's go. No, a když tam budeme po lanovce. Tak bychom k tomu mohli dojít, ne? Aha. Všechno v pořádku. Tak není tady nikde, kde koukám. Rezavý trombon. Tak. Pane doktore, kde pak jste? Anything you fancy? I like the red ones myself. The purples will give you a lift on a grey day. Everything is excellent, really. Oh, not the yellows. Don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Dr. Bernhardt here, or in and out, as the case may be. Yeah, I'm Jason. Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends. One of your friends? Huh. I am, distilling a batch later today. What? Oh, you mean the girl, Daisy. Oh, it was Daisy. I assumed you to be speaking in code. Where is she? Well, she's in my house. Here. What? Okay. V tom autu se dá potom i prodávat věci, že jo? To mě kam vůbec napadlo, ty vole. No, takže já jako tady vlastně můžu tady prodat ty listy, ty vole? Yes, tak to je super. Se to postupně trochu zbavím. To je tvůj první průchod, ano, ano, ano. Ahoj, Daisy. She's burning up. Yes, of course. When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm, but she had cut through a field of anti-aris toxicaria. Upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote each hour. I'm afraid that another dosage may be required. I did just examine the box. It's empty. Where should I go for more?
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain. Peruse the cliffs. To the west. Thank you, Dan. I'm sorry for the rush. Think nothing of it. The girl must live. For you and me both. Ok, takže jdeme pro houbičky, jo. Houby v hlubinách. To zní zajímavé. Já teda ještě na poslední kolo vlezu. Prodám všechny to listí zatím. Já tak koukám, asi necháme to kůže toho kazuvára, ty vole. Tak. A dáme pro ně ty, jo. Jdeme také houbičky, no to se až plus matej netriku. Dejte mu tak ještě 2 roky. Let's go. A, ok. To je zajímavé docela tohle. Ha! Zvířata. Tak. Ah! These cliffs aren't west. Do píči, pojď sem, kurva! Tak ty vole, nejtěžší prostě ty vole, jako mobky v této hře jsou ty zvířata, jo. Tak. Fuck. Ty v craftingu vidíš, jak ten jeden týr, co máš dostupný. To jsem pochopil, no. Do píči! Výborně. Těma tím tempem to dohraje za měsíc a vadí to někomu. Jako do úterý máme čas, pak se potřebujeme zahrát pak bude biomotant, ty vole. Tak a výroba. Tak a teďko mě zajímá poprvé na palivový nádrže a to se teda dělá z týhletý kůže, jo, přímo. Kůže varana. Interesting. Takže to vážně to záleží... Věc od věci, jo? OK. Zatím mečete, můžete říct, jaký je porovnání se 4. Já mám pocit, že se lidi nějak dokážu dohodnout na tom, jestli 3 nebo 4 je lepší, ty jo? Malá svítilna. Můžeme, 4 je mnohem lepší. No já jsem zase takhle, že ve 3 je lepší příběh a záporáci a ve 4 je lepší gameplay, no. Tak to se pak dohodněte, jestli jsem bohužel. V tomhle. Jo, tak teď jsem to dokonce přímo trefil, jo. Tak. Subnautica 3, let's go. Far Cry 3 má lepší vodu než Cyberpunk. This crazy doctor better know what he's doing. Leap of faith. Leap of faith. To jsou liány, jasně. Hrál jsem 5. Hrál jsem teda 5. Já jsem dokonce kam hrál 5 na launch, dokonce na streamu. A teda můžu se přiznat, že fakt jako na té hře jsem nenašel vůbec nic pozitivního. Ne! Já jsem fakt spadnul dolů.
Oh shit. Ale já ne, dobrý. Tak znova, jump. Nějaký pořádný platforming konečně. To jsem pomůžil půlku chatu, jeme to jasný, no. Budeme dneska se koukat na hokej, ano, ano, já budu dneska končit před hokejem. Ty píče, let's go. Vape Nation. This is new. What the fuck? You are awake. Dead. Not all of you. What the fuck? The jungle can be thrown through the wall. Heheheheh! That is a trip. Budem vyprávět děj pomocí mechanik. Budem vyprávět děj pomocí cutscén. Ne. Budem vyprávět děj pomocí drog. Let's go. Riley is your little brother. He looks up to you. Hey, Jake. You're gonna come to the house when you make some up, right? The hell? Yes, sir. Dr. Earnhardt? Hello? What are you afraid of? Great. Mushrooms. Ty krávo, tak nebo ta hustý trip tohle. There they are. Mazec, ty vole. Zkoušel se to Irelo? Hele kámo, já si držím fakt toho, že jsem nikdy drogy neskoušel dobrovolně. A nějak mě to člověče jako nějak neláká, tyjo. Myslím si, že každý můj stream má i dost velký trip na to, abych tady, ty vole, byl takhle v pohodě. Ano, dobrovolně, no jednou si pamatuju, že kámoši narvali tu trávu do vodnice. A já jsem si z toho několikrát potáhl. A bylo by z toho teda fakt divně prostě, jako jo. A to je tak nějak asi všechno. A samozřejmě nikoho nenapadlo mi to třeba říct tohleto, jo. Ale to je tak nějak všechno. Myslím, že to je fakt úplně jako zbytečná záležitost, jo. Krásné. No, tady nahoru byla zma teďka. Ty teda člověče, přijde mi, že je strašně dobrá ta mapa, tyjo. Mě člověče zaráží jedna věc, a to je to, že já si vybavuju, že Assassin's Creed 2 je takový zajímavý v tom, že ta mapa je strašně malinká a ta hra se dá na 100% dohrát doslova jako za pár hodin. Ale když se tím tak zamyslím, není to jako vlastně vůbec špatně, tyjo.
Je prostě to, že ta hra je kompaktní, je podle mě úplně OK. Jakože díky tomu jsou ty hry dost často jako víc replayable, no. Tak jako why not, že? Tak, doktore, jsme zpátky. Oh, Jason, what a pleasant surprise. I whipped up a couple of high notes since you were gone. Oh, oh yes, and the girl is now awake. Terrible fever, however. What did I do with the burgers? Oh, yes. I finished them off. I have the mushrooms. Sit down. Delightful. Give them to me. I need a couple of minutes to prepare the medicine. Go check on her. Já tam matky to neschválí, jo? OK. Já si myslím, že čtyřka má ještě větší mapu. No a to právě člověče podle mě dost často bývá jako veliká chyba, že hry mají zbytečně velkou mapu, podle mě, jo. Strašně zbytečně velikou mapu. Daisy? Jseš tu ještě? Yes. Jason. How you feeling? You got away, that's how I'm feeling. The doctor's a real trip. Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. Escaped from the convoy. At some point, I passed out. The doctor saved me. I'm glad you made it. Yeah. It's been really rough. Jason, what's wrong? Grant, you... Yeah, to byl ten typ, jak se s ním utek. Teda, skoro. I'm so, so sorry. So that's it? Jeho bratr, jasně. What's this? Are you gonna be okay? I've gotta talk to the doctor about the others. Yeah. You sure? Go. Jason? Whoever did this, whoever killed Grant, let's go. Deserves to die. Vyndáme toho čuráka. Can I talk to you? Ideálně Lukem, ty. I want to thank you for saving her. Think nothing of it. Three of my friends and my little brother are missing. When I find them, can I bring them here? Absolutely not. I cannot afford to have Vass's captives here. His men buy product from me todo el tiempo. Then this is the safest place. He won't think to look for them here. Please, doctor. Let him bring the rest here. They'll die otherwise. Agnes. How can I refuse you? Of course they can stay. Kámo, to je trip, ty vole, to je absurd. Oh, I'm going to need a double dosage to calm my nerves. I'll be fine. Wait here, all right? I'm gonna find the others. Did you find your friend? Yeah. Yeah, she's fine. Thank you, Dennis. Uh-huh. You made this happen, not me. It is your victory. Where are the others? Is there a way I can search for them? Anything to help me find them? You know, Jason, the pirates use a satellite dish for communication on the Medusa. You could enter the comm room and listen in on the signal. What's the Medusa? A ship that has been beached nearby. With pirates guarding it. The path of the warrior, Jason. Train your body and your path of the warrior. Raul. Přesně. Okay. Tak. Dovednosti.
Vylepšená první pomoc. Bez láku podržíte Q. Ocelové tělo. Budu přijímat chvilku. Dvojnásobný počet surovin skytek. Proč já nemůžu tyhle ty věci se nějakým způsobem koupit, protože už je mám? Jo, jasně, protože když já se odemknu tohle, tak jsme odemkli ten zbytek. Už to chápu. Yes. Easy. Tak, a teď jsme koukám, odemkla nějaká výroba. Repelent proti zvířatům. To je prostě repelent, ty vole, proti komárům, akorát proti zvířatům. A pak je tady spousta jiných věcí. Jednoduchá sumka na munici. Unesete víc nábojů. Let's go. Super. Viděla jsi už Cloudovu reakci? Ne. Damare, čau, děkuji. Veliký high pro naše tier 2 sobě, jste úžasný, jste úžasný. Tak, a kam teďko nás to teda posílá, ty vole? Tyjo, tady toho je. Tady toho je. Mě člověče teďko zajímá, mě zajímá, tady ta zkouška. Já se tam půjdu teďka vlastně podívat s tím, že... No. Let's go. Jako ta druhá varianta, když tak bylo to, že vy vždycky jdete farmit nějaký zvířata a podle toho se děláte ty vylepšení, že jo? Že to je taky cesta, ty jo? Okej. Okay. Což tam tady možná není úplně špatný, ty jo? Co já vlastně potřebuju? Dvakrát jelen. A jeden vepř. Dvakrát jelen a jeden vepř. A jelen. Jelen není nikdy jelen, ty vole. Vepř. A tohle je jakoby vepř? Je nějaký rozdíl mezi vepřem a kancem? Ježišmarja, ty vole. Ale jelen, tohle je určitě jelen, že jo? Tohle je určitě jelen. Dobrý. Tak. A ty vysílací věže, které já mám odemknutý, jsou vidět na té mapě? To jsou oni tyhle ty, jo, přímo. Nebo nejsou? Jsou. Dobrý. Takže prostě to vezmeme, tady někde pod tou věží, to je teda. To je koza, do píče, ty vole. Kámo, debilní zvířata. No, tak zkusme tady zkoušku teda. Nesnáš si zvířata. Všechno je hrozný pain. Hej. Kolik se dal do Hearthstoneových karet? Co to je za random otázku, ty vole? Už jsem to kámo jednou říkal, ale myslím si, že by to bohatě stačí, ty vole. Jelen. Už ho vidím. Ok, tak já si vezmu tady nějaké pozemní vozidlo. A jdem vyndat nějaký jelené, ty vole. Učíme se zvířátka, tak nějak no. Dobře. Všechno je podle plánu, chat, jo? Všechno je podle plánu, klid. Běžte tak meduze. Jo, jak je potom čeká. On tady, tukujeme to také docela blízko i. Šššt. To si děláte fakt
prdel ze mě prostě normálně. Řazníko, taky děkuju, taky děkuju. Já tam asi dojdu. Vypadá to, že to bude výrazně jednodušší. No, tvé kámo. By to chtělo nějakou snipu na tohleto. Fuj. Nice, máme. Fuj. Kláda, dělej stanoviště, bez nich nebudeš mít těžší. No jasně, já si nějak poradím, kámo. Jak vypadá to, že tady tak nějak tyhle všechno se dá dělat vždycky. Tak proč ne? Chat, jelen. To jsou sranky. A to je kámo úplně jedno snad, ne? Mezi tím je rozdíl? To je aspoň v té týře? Ach jo. Veřejný rozdíl? To jsem potřeba vědět, kurně. Ty večer, tady mě fakt normálně úplně matete, ty jo. Protože tady každý to hrál, haha. Tamhle jsou. No. To je kámo, teda nejsem si tím asistý, jako no. Problém streamere. Haha. Cože? No. Upřímně jsem si myslel, že tě ten borec v tom autě přejede. Já taky tebe no. Tebe bych se tomu nedivil LUL. Yes. Vysoká zvěř. Takže oni berou vysokou zvěř prostě jako jeden typ. No. Aha. To je jedno. Tak, malý obal na rakety. No, tak asi takhle možná rovnou použít, že jo? Počkat. A buvolí kůže. Kozí kůže. Nechtěl jsem pouzdro na zbraně? Jo, na zbraně jsem to chtěl. Proč neděláš na tě výkovní operace místo psychiatra? O čem to zase mluvíš, ty vole, kámo? Hala, krásná. Ne, moc nízko. Tak tohle to už je docela těžký trefit, ty vole.
Špatný kanál, já mám co, že taky občas pocit, že sem chodí lidi jako úplně náhodně, to jo. Až to je skoro jako divný. Ta. Yes. Tak. Easy. Disgusting. Fuj. Tak, všechno podle plánu. A. Zkusil bych se zdivočně takovéhle, že bude jako Jason a jeho parta. Ne. Já mám upřímně extrémně rád aktování dobu. A myslím si, že bych toto spíš jakoby fakt nechal někomu, kdo by do tohoto toho třeba chtěl jít, no. Tak, výborně. Máme prvotřídní pouzdro na třetí zbraň. No a zatím mi čete, řekněte ještě jednu věc, která mě jako zajímá, a to je, jak je na tom mulťák v této hře? Nebo obecně, k čemu jsou mulťáky ve Far Cry? To jsou koopy, nebo prostě to jsou nějaký jako jedna v jedničky, nebo něco takového. Já mám totiž pocit, že to je jak mulťák v Assassinovi. Nikdo ho nikdy nehrál. Je to mrtvý jak Avicii, aha. Jasně no. Too soon, ty vole. Tak já mám docela daleko odsud. Kde jsem? Kde vidím já teďko na sobě, na mapě? Tady jsem. No, tak já vyrazím pro to auto a pak pro to truhlo. Koupi něco jako Left 4 Dead, dojdi z budu A do budu B a mezi tím střílíš. No tak jasně, tak jako možná, že před dekádu to nebylo úplně špatný, že jo, ale... Tak ale něco já prostě přijde, že jsou fakt hry, které mají nějaký bezčasej prostě tyhle multiplayer a pak je zbytek, jo. Třeba Větkou, který je prostě starý, ty vole, skoro jak já, tak mi přijde, že má třeba perfektní multiák, jo. I teďko. No, zkusil jsem tam tu cestu. Ah! Že bychom to vzali k tomu kluzáku napřímo takhle. Nejsem tu. Viděla jsi už kolik reakci? Ne. Čau, Matesi. Ahoj, brácho. Co nevěděl toho frajera? To by mám být doufám všechno teďka už ty. Zase u každý singlovky nejdeš pár lidí, co to hrajou. No to moje kámo, rozumím, tak ale ty vole, k čemu tě je multiplayer, který hraje pár jedinců, chápeš? Jako to je prostě úplně k ničemu, že jo? Tak. Maranta. Náboj do samopalu. U toho hrobu já. OK. Tak jo. Půjdeme pro kluzák a uvidíme, co tam bude teďka.
Jo, tak na konzolích to je samozřejmě něco jiného, no. Jako já se dokážu představit, že všechny tyhle ty hry, tak na konzolích měly strašnou spoustu hráčů mulťáků, v době, kdy to bylo aktuální, že jo. Protože, kámo, taky byla jiná doba, jo. Ty jsi prostě koupil na PS něco, nějaký titul, a ten si hrál prostě třeba 3 měsíce, že jo. Proč? Protože ta hra stará 2000. No, dneska stojí pořád 2K, akorát teda rozdíle ve spoustě jakoby jiných věcí ještě, no. Tak. Jak fungují kluzáky? A shit! To padala. To má nějaký ovládání. Tak, Claude, jo, hele. This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout. No, to je super. To je fakt super, Claude. A ne? Ne? No, tak to je kámo zajímavé nebrování s tímhle tím videa. Zaparkuju to na tom, zkusit to můžu. Kvéčko je dole, Ečko je nahoru, ale houby, Ečko je vysko ven, pokud vím. Píčo, pojď sem ty kundo. Pojď sem ty. Už jsi střílel pod vodou? Shit. A. Aha. Píčo, skurvená. Pojď sem. Já to nebuď zprostej. Máš tady děti? Aha. Budu se snažit. Tak. Takzvané ruské rybaření. Tak trošku ty vole. Harry, půjč mi granát. Tak vypadá to, že tady je spousta bedínek krásných. Zatím večete řekněte, jak hraju Damboni proti klukům z... No, a teď mi do prdele vypadlo. Proti klukům z... Ježišmarja. Vypadlo moje jméno toho týmu. Damoni vedou, jo děkuju. To jsem potřeboval vidět. Ty já to člověče, musím se ještě přiznat k jedné věci, jak jsem se včera koukal na ten hokej, tak jsem zjistil jednu zajímavou věc a to je to, jak dokáže neuvěřitelně nutný ten zápas být bez těch fanoušků. Jakože u toho e-sportu to není tak poznat prostě, jo. Žalok do píči, ale ty vole, u těch sportovních zápasů to je fakt jako hrozně poznat. Samozřejmě neříkám, že to je ze 100%, ale byl jsem z toho docela překvapený, ty jo. Tak, tady vylezu. Tak a tady někde je ten druhý žralok. Já potřebuji ještě jednoho na vylepšení toho pouzdra. No, tak ty vole, to mě zajímá. Ha, zmizel. OK.
Vyhněte se prozrazení, nedápadně zabijte hlídkující radesty a vyzískejte z nich info. Počkej, to se děláte prdla, takže tohle je celá stealth mise, jo? Shit. No, tak to jsem dá zvědavej teďka. Na Meduze je nade mnou, ne? Pokud vím. A kala, že tam se ta nedá koukám asi vylíst, takže tím pádem nejlepší cesta to bude vzít po okraji, tě. Že to jich je, ty vole. Náboje, okej. Tak, zatím stále teda někde někdo. Sáček kokainu, ok. Kód frekvence, počkej, kód frekvence, klíčový kód, k čemu to sakra je? Mám to někde v tom batě uvidět? Starý dobrý kokain, některé doby budou, drogy budou vždycky in. Ok. Ach jo. Rzavej nůž. Fajn. Jasně, takže já prostě mám postupně pozabíjet pár z nich, který by mohli mít to info. Budeš hrát jenom Far Cry 3, uvidím. No. Kolik mám nábojů v tom luku? Jeden. Teď by to kámo fakt jenom chtělo ty vole nějaký šípy, no. Protože já už jsem ty vole... Počkej. Já se kámo přepnul do menu. Já jsem se rozsekal ty vole tím, jo, šípem. Ach jo. Okay, Jason. Time to take out those pirates. Keep your eyes open. Search the area.
my friend, I kill him. Tamhle. Whoever you are, I'll find you. Bitch. You can do this. Ach jo, to je pain, ty vole. Světlice? Ježiš, kámo, to mi tak mrzí, ty vole. Jak já můžu do prdele zrušit střelbu z luku? Jak to mám kurva udělat, prostě, když to mám natažený? To nejde? To je blbost, to prostě to musí nějak jít, ne? Erkem. OK. This place has got to be crawling with pirates. I need to find a lookout. What? Co to stalo? Kámo, ty Ubisoftí hry jsou pořád stejný normálně. Pochopil teďko někdo, co se stalo? Já předpokládám, že to je zase bug, který nikdo jiný neviděl a stal se akorát mě, ty vole. As usual. Tebe, to je divný, jako kdyby tady normálně, že by tady zůstaly ty mrtvoly teďko. What the fuck, nechápu. Vrátila se někam jenom, tak je ta hra vrátila zpátky a zabila ty čtyři týpky. Mám já jako třeba u sebe vůbec ty vole ty... No, ty žraloky zase nemám teďka. Interesting, tak. Kde pak je ten poslední radista, ty vole? To je fejta někde někdo? Rezavý trombón. Ty mrtvola tam zůstávají potom, co umřeš. Počkej, jakože se k tomu jako vrátí zpátky v polovině mise, jo. Tak už konečně někoho slyším. To je on, že jo. Interesting. Now for the radio. Takže máme to. A teďko teda se musíme dostat do té rádiové místnosti. OK, easy. Zajímavý. Zajímavý a zvláštní. No a ta je tam nahoře, takže to asi vylezeme touto cestou.
Drahokam. Osavní zbroj snižuje poškození. Jasně, to je prostě armor. Shit! Shit, they're coming for me. I'm ready. It's now or never. Kontrolní místo z Meduzy, jo? Tak, to mě teda zajímá, kudy jsem dostat, ty vole. Jak už tu seš? Dobrý, takže to je ta samá místnost. Panika, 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 přesně. Tak. Ty kamek, to je strašně moc, ty vole. Já začíkám ho normálně utíct, ty vole. OK. Tak, co kundy. Jasně další. Co tomu zatím říkáš, ale kámo, je to super, ty vole. Je to trochu zmatený, ale je to super. Tak. Hey Dennis, I hit the Medusa. Let's go. Now the pirate sent a message about Jason. Vas wants us dead. There's no time to talk. Come to a Maniki village. We need your help. Krásná práce, ty vole. Na ústře máš granáty. Všli ty, že jsou granáty. Aha. Dejte tomu týpkovi permu. Dejte mu normálně permu. Kámo, někde mi, fakt mám pocit, že už jsem naladil normálně na všechno, ty vole. A na toto kámo, jakože fakt třeba vůbec nikdy, jo. Ach jo. To bude zase kámo tyhle díl, což je tohle normálně. A ano, mohl by se mi dát suba na můj YouTube chat. Let's go. Vypadá jak naši. Už se vám sednout, chlapi? Jo, to je zabavení u zidla, jo? Tak já jsem u tohle. A vyrazíme. Tak, OK. Kde jsem teďko já? Jo, takže já takhle se dám radši tady tyhle TNG, jo. Quick travel, protože to bychom tam byli jinak dlouho. To si děláte fakt prdel ze mě, prostě normálně. Kingame, děkuju, děkuju. Děkuju moc.
Tak, prodáme tady nějaký ptákoviny. A vrátíme ven. Ahoj, Denise. What's happened? Vaspa appears to attack our village. He is gathering weapons even as we speak now. My friends are in trouble too. What did the message say? They've been taken to somewhere called PC. Voss is gonna ransom them and then sell them anyway. Oh, this is good then. You have time. Jason, please, fight for us. The Rakyat will be murdered. If you can sabotage the weapons, it'll weaken Voss. It'll be easier to kill. I'll do it. Ah. I knew we could count on you. Takže jsme bráni vesnice, jo? The pirates stuck weapons in the logging camp in the jungle. Shut off the alarm first, okay? If it is triggered, they will secure the weapon shed. Steal the explosives, then destroy the weapons. You got that? Okay. Good luck. Kaze svět. Takže naopak, takže jdeme teďko. Do dřevorubeckého tábora. Vyničit zbraně, jo? Dobrý den, paní. Prý to máte pro mě jednu zbraň, ty vole. Škorpiona. OK. Tak, použít. Dáme si ho semka. Tak, dá se nějak vylepšit ten look? Kolik má ta odstřelovací optika, jo? 300. OK, to určitě kámo všechno chceme, ty vole. Skvělý. A vy tam můžete mít maximálně jeden doplněk na tom. O, chápu. A pak jsou skiny na luk. Oh shit, ty vole, nechci. Tak, a signální pistole, plamenomet, lol. Those radio towers online. If you don't, I can't get new stock. Tak a teď mě zajímá, co já mám takhle za tu útočnou pušku, to AKčko. Jo, a nejsou zatím žádný doplňky k tomu. Okay. Tak, jedna je luk. Dva je tohle a trojka je škorpík, jo. Češi, co tam bylo kámo, ty vole, za ten? Češi vyrábí výborné loutky, porno a tenhle samopal, který umožňuje gangstrům z východní Evropy praktikovat taktiku krop a modli se už od léta lásky. Let's go, ty vole. Let's fucking go. Very true. Very true. Kámo, to byla doba, kdy ještě hry byly dobrý, ty vole. Tak, kde pak teďko teda je ta mise? Kde pak teďko je ta mise? U téhle tý zkoušky rakietu, jo. Dobrý, tak já půjdu zkusit tohoto zkoušku, která je kousek ode mě. A pak se vrhneme dál, ty jo. Na AKčko se nemůžu dávat mody, jinak na ostatní zbraně můžeš. Jo, takže tím pádem asi lepší mít jakoukoliv jinému zbraně než AKčko. Láska, no. Proč to nejde? No podle mě to je kvůli tomu, že to není jako naše zbraň, že to je zbraň. Oh shit. Ježiš, ty kozy taky vydržej, ty vole. Shit, kde je za mnou? Aha. Ah, jsem kámo, neříkaj, to bude tady takhle nabitý, ty vole. Robustní obal na injekce. OK.
Každý chlap se brání své kozy, to je ono. Stále, že vám dávají mlíko, ty vole. A kde jsou ty těla tady? Jako zrovna dneska ráno jsem měl kozy mlíko ke snídani a byl jsem velmi spokojený, ty vole. Jediný mlíko, ze kterého není jako blbě, to jo. Tak kámo, kde bylo to druhé tělo? Ona mi odběhla až někam sem, ne? Mám takový pocit, nebo se to pletu? Tamhle. Nice. Z ovčíky taky není blbě, ne. Ovčí jako si je úplně v pohodě. Ovčí jako si je úplně v pohodě. Akorát prostě ty vole občas bývá trochu pain to sehnat. Tak, vybrat. Rozšíření vnímání, no to je nějaký karmínový list, jo. OK. Dobrý, to asi nepotřebuju. Obal na injekce, let's go. Mám ho. Tak teďka máme 5 medkitů, takže od teďka už nemůžeme umřít, to je super. Vrácí předměty výbušniny, takže můžeme jako tady dát výbušniny a vždycky dohodíme třeba sem, ty vole. Tak. Co pak dělá ta zkouška, ty jo? Pozabijte co nejvíc nepřátel a pomocí poskytnuté zbraně. 1 746 000 hráčů se zúčastnili této výzvy ze zkoušky rakiatů. What the fuck? OK, tak to mě zajímá, ty vole. Jasně. Kde kámo? Nedává nemeč na ta pistole, ty jo. Oh, fej. Oh shit! Jako kámo, to je docela hustý, že jo? Takový quick tam eventy. No asi já někam hejbat, nebo prostě tady můžu zůstat? Asi se vám hejba dál, co? Jasně. Shit. Prdele, ty vole. No, nic moc, ty vole. Nic moc, ale to hustý, ty jo. Musel bych dávat rakety do hlavy, no, je mi to jasný, ty vole, protože... Tohle je rozhodně ale jako velmi zajímavý. Tak, a teď jsem kámo něco chtěl a zapomněl jsem na to. Takže. Já jsem chtěl nějaký zvíře, který dává strašně moc matra, který mě chybí. A to jsou tyhle ty plesnivý. Jsou to prasata tohleto, že doufám. Oni ty zvířata se pak respavnují na tom místě, že jo?
No, tak když já to vezmu takhle orientačně jakoby semka, tak by tam vždycky za tím pádem někde měli být. Divočáci, přesně tak. What? Ty vole! Není tady těch lidek nějak moc, ty jo. Jasně. OK. Very nice, ty vole. Nevažu, neubložuji pořád těm zvířatům. Hele, kámo, tomu se říká obrana. What? Jo, a ptáci jsou asi k něčemu, bych tak typnul, že jo. Když tě pes kusne, se bude taky bránit, že jo. To je krásné. Ale Spaure, prosím tě, uklidni se, ty vole, budeš taky jednoho dne stejně špatný jako já. Easy, ty vole. One shot. One kill. Tak. Znáče večer, ale fakt jsem překvapený, ten gameplay je tak strašně dobrý, jako že to je tak strašně seamless, bez problémů, bez nějakých tyhle zbytečných věcí. A ta hra je 10 let stará prostě, jako fakt. Taková ta hloupá hláška, že hry byly lepší, prostě podle mě jako z veliký části může být úplně v pohodě pravda, jo. Tak. Hrál jsem 4, ne. Hrál jsem akorát 5 a přišlo mi to jako úplně strašná hra. Ale samozřejmě jako by každý mojeho jest, no. Já člověče začínám mít taky takový pocit, že 5 se bude líbit prostě lidem, kteří mají rádi Ubisoftí hry. A ono pokud člověče se vám líbila Valhalla, tak se vám bude asi líbit prostě i... Asi líbit i prostě třeba něco jako je Far Cry 5, no. Strašně záleží, no. A nebudu to kámo jako nějak detailně porovnat, protože jsem nehrál prostě 5 jako nějak zásadně dlouho. Co říkal o 5 třeba Vojta, jo? Nebo spíš Vojta, třeba Flygun. Vojta také není někdy, nebo třeba Pavel. Co tady do vás sakra stalo, ty jo? Pětka byla strašně dobrá v koupu. Jo, tak to je člověče to dá tím pádem hodně jako specifický případ asi. Tak já mám nikde žádný dvočáct nejsou. Peněženka je plná, zase. A hele. No ale to jsou zase psy tohleto. Já už nechci psy. OK, tak já teď padám bez teďka asi někam zase jinam, no. Kde jsem já teďko? Tady. Tak, a pokračuje to semka. Tohle jsou kozy. Emus a spol. Přemýšlím, ty vole. No a já to budu teďka se rozstřílet a já to tím pádem vezmu asi na ten kontrolní bod, no. Můžu na to kliknout? Nemůžu. Můžu na to kliknout? Yes. Nejlepší byl stejně Primal. Tak to tady bude člověk docela asi jako v nějaký... v nějaký jako možná trošku... Podsile, ty vole.
No a zatím mi řekněte, jakou se tam mám si, jakou se mám koupit gunu místo toho AKčka. MP5? Jsou tady nějaký ty vole... Jakoby mám škorpionu, tak asi MP5 už nepotřebuju, takže možná... To je STGčko. No, tak já se prostě asi akorát vezmu. Tadle. OK, taky zkus i vlastně tam už prachy, ty vole. Vezeme si to STGčko místo tohodle, místo toho kalacha. A pak je tady, jasně, prodloužený zásobník. A nebo tohleto. Easy. Stejně potřebujeme kam prodat nějaký věci. Takže to je ideální cesta. To je krásný. Pirátský pytlák zabijí zvířata pomoc poblíž horkých pramenů. Musíte ho zabít nožem. OK. To bude kámo trochu pain, ne, tohle. Píče, počkat. Jako vážně musím zabít nožem, jo, děláte se za mě prdel? Kámo, ty píče, děláte se se mě prdel, ale jako... Really? Pitomí stromy. Fuj. Holy shit. Dokázal jsem to. Jsem nejlepší hráč Far Cry. Fuj. Fuj. Dobrý. Spaketa je dole. Co se tady bylo na pětkách? Hele kámo, no úplně všechno. Jakože příběh stál úplně za hovno. A přišlo mi, že jediný co ta hra dělá, tak je to, že akorát děláš pořád do kolečka nějaký checkpointy prostě. A teďko já to beru, jakoby trojka zatím vypadá jako, že je v nějaký části jako podobná. Ale to nezdá se mi, že bych měl takový pocit, že to je pořád to samý třeba. Je by to jako všechno vlastně sedí, ty jo. Ale tam je celková symbioza za vše, jo? Jo, tak to je věc druhá, no. Jak říkám, nechci prostě jakoby hodnotit hry, u kterých jsem nechal ty vole pár hodin gameplay, to nemá smysl už dneska. Taky jsem poprvé hodnotil Dark Souls, že ta hra je blbost prostě. Z prvních dvou hodin a pak jsem do toho dal 4 týdny času, ty vole. Hey,
Damn thing just stopped running. Think you can take a look under the hood? Hello, brother. Čau, Kerberose. Přátelé, pozdravte mého černého kamaráda. Ahoj, Kerbera. Tak, já se tu podívám, tak kam máme teda odejet. A jdeme člověče pohnout s tím příběhem, jo. Takže tady jak je ta zkouška rakiju, tak tam k ní. Na zájem. Ano. To bylo rukou, jak jsem to správně? Ježiš. Interesting. Nice. Proč je tady do prdele tolik, ty vole? To je takový červený kordon. Píče, já jsem idiot. Taky jsem se mohl kámo vyléčit třeba ty vole dávno zpátek. Nevadí. Mám muset tady aspoň tomu neci? Doufám, že jo. Léčení. Léčení lov 3. Ok, takže to je v pohodě. Musí chodit dělat ty tábory, aby tam nebylo tolik nemáků. No. Ale akorát, že já je kámo nikde na té mapě jako nevidím. Co je ten tábor? Tábor je tohle? Ne. Počkej, to jsou tyhle ty markery? Ty vlajky, aha, tak tím pádem to dává na jednou smysl. No, dobrý, takže to je prostě moje blbost. Jo, takže já se doplním munici. A vyrazíme na lov, ty vole. Jinak takhle to tady psal Kerberos, jo, že hrál Far Cry 3 akorát kvůli Vásovi. Já si obecně myslím, že to, že třeba máte nějaký důvod si tu hru zahrát, přesně kvůli tomu, tak to je perfektní věc, jo. Spousta lidí třeba hrála Mafii kvůli českému dubbingu. Takových malých důvodů je spousta. A to je super prostě, jo. Jak prostě má hra nějaký důvod se to zahrát, tak to je prostě úplně ideální cesta k tomu, že ta hra nemusí být vůbec špatná. Let's go. Kámo! Kámo, ty vole, občas to řízení je trochu pain. Kde jsem teďko já? Tak a teďko doleva a po cestě, jo. Yes. Nekopana se hraje, proč? Nekopana se normálně třeba vůbec nehraje, to spopularizovala krát Vojta, jo. Naprostá většina lidí tak hraje třeba Doki Doki kvůli příběhu? A nebo se prostě hrají jakoby věci jako je Persona a tak, že jo. Tak a tady přejdeme. Jdeme. Ha?
OK. Jako paru podle mě rád, když tě spadne vyfne na porno. Záleží, ne? Bych chtěl, že možná mohl vyrazit po té věži teďko první, co? Jo, přesně tak, pojďme. To prdele, to jsou rány. Dalominde, čau. Poprosím veliký hype pro mého kamaráda, debilní dřevo. Vážně? OK, no. Ryb auto. Vezme to normální cestou. To já nemůžu teďko jít udělat tu věž? Aha. Tak to je dost na houby, no. Tak jdeme stealthem teďka. Here's the camp. Now for the alarm. What? Rozstřelení jednoho poplachu nebude mít na ostatní vliv? Jasně. Jak jen dopadle mohli slyšet teďko, to jo? Jo, dnes za tou zdí, já jsem píča, ty vole. Tak je strašně moc všude, ty jo. Další, no. Je vážně zvláštní, že by předtím viděli, jak se mi to prdele povedlo. Že maximálně měli zorným pole jednoho z nich tím pádem, to je jediný, co mi takhle napadá, no. Zázvor nepotřebuju asi teďko zatím. Tak. Teďka můžeme konečně vrátit k tomu armu, ty jo. Here's the present!
Tak, a ještě tady jeden. Nice. Trochu fokusu, já se taky snažím, ty vole. Nice. Jinak byste říkal, že se prejdá i rozstřelit ten alarm, to je zajímavé, že jsem to tady nikdy neviděl. Jakoby v rámci toho briefu, ty jo. Wow. Se zkusit tlumič, tak na to máme ten luk, že jo? Ještě někdo? Já jsem zkoupil osilovačku s tlumičem, to je taky cesta, no. Tyhle do píči, pojď sem. Neuvěřitelný. Já si kdyžže pokud ho rozstřelíš, tak vyřadíš ten jeden a když ho vypneš, tak vypneš všechny. Makes sense. Makes sense, děkuju. That's one of the prisons. Got it. Remember, Jason, the strength you receive from the path will help you succeed. Teďka zkusíme tamhle tyhle ten zajímavý signál. Proskoumáme ten ostrov, až budete připraveni. Přesunete se do zátoky soumraku. OK. Jaká ta člověče, fakt jsem řekl, pane, z toho. Jak je to zábavný to dělat, tyjo. Takže prostě reálně... Reálně člověče, mám tady daleko lepší pocit z toho polosteltu, než třeba v... Než třeba ty vole v Odyssey, co jsem měl, jo, i klidně. Ale možná, že to je kvůli tomu, že prostě poslední tři asasini jsou z jedné části skurvený kvůli tomu, že tam máte ty debilní levely. U těch mobek. Shit! Kámo, OK, tak teď jsem se třeba jakoby fuck lag, ty vole. To se zjel do kůži, já je kam on má jen nevidím. Tady je. Ty kráso. To jsem se kam fakt dosáhl jak no. Pozdě se ale nudá, no tak jasně no. Ale jakoby prostě každá repetitivní hra, tak dojde do tohohle bodu. A když děláš prostě každou věc jakoby pořád dokola, tak to samozřejmě tak jakoby bývá, no. Proč má jako stejný diváku jako ty? A tak já pořád nechápu jakoby tyhle ty otázky, ty jo. Protože dělá content, který ty lidi baví, že jo? Já tady dělám ty vole gameplay pro svých pár diváků, že jo? Který baví gameplay. Tak, pojďme. Na zase brat, ale nahoru. Třeba Immortal Phoenix Rising je podle mě taky hodně podobný v tomhle tom, no. Když byste jakoby vzal, tak...
Jako prostě dělat repetitivní gameplay není úplně nutně špatně, strašně záleží na prostě typu člověka, který ho to baví. On nakonec konců Vovko je kámo taky stejně repetitivní prostě, jo. Spíš proč Hale jen má 2500, ne, protože dělá content pro kretény, že jo, a těch je nejvíc. To je zase úplně něco jiného v tomhletom, že jo. Pro kretény a děti, pardon. Málem bych zapomněl to specifikovat. Tak je tu někde někdo? Není. Takže, docela by se mi kámo hodili nějaký normální listy. Jo, tady bílej. What the fuck? Ty kámo, ty varangy toho přežiju, to je hrozně moc, to jsem netušil. Aha. Pýtom ještěrky. Ale platí za elektřinu, když máš dva počítače, tak já nemám tušení. Jakože vážně ti řeknu, že nemám tušení, jako jo. Fakt jsem to nikdy jako nepočítal, prostě platím něco. Ale ta platím kámo skoro méně za elektřinu v baráku, než jsem platil za elektřinu v Praze, jo. Co tě taskem přepapilo, ty, v tomhletom. No, můžu já kámo ty vole něco udělat s těma kůžema teďko. Smrtící lovec vylepší vaši sílu v boji se zvířaty. Ok, to je super. Tak, a teďko to tady jinak z toho... Jo, chybem, jak koukám tady se na to léčení, no, pořád. Poprohej na palivové nádrže, prvotřídní postoj na palivo. LOL. Kůže žlutého kasoára. Tak jdeme nahoru. What the fuck? Tady? Jo. Jirko si je opilý dítě, mě 630 tam nemá content. Hele, jakoby... Já si upřímně myslím, že Jirko nedělá špatný content. Už jenom kvůli tomu, že on všechno co dělá a tak dělá Irelo. A ono to je fakt jako kurva těžký, já mám za sebou třeba 10 Irelo streamů. A musím se přiznat, že každý z nich byl náročný jak piče, jo. A ono taky ta druhá věc je to dělat to jako nějakou zábavnou formu, nejde pořád, no. Zvlášť když to chceš dělat daily. Tím to jako nebráním, jenom to jako vysvětluju. Nahoru. Chceš jít nebýt děti? Na co ty vole? Kristovi rány. Úlevy na daních. Oh. To mě nenapadlo, ty vole. To je první rozumný důvod, který mi konečně dodal, ty vole. První. Kolik to je? A? Čau, Robe, čau. Malá mi letos doslova zaplatila 60% tarif z OSVČ. Počkej, to se děláš prdel, ne? Já se normálně vyplácí mít ty vole děti každý 4 roky, ne? Tímto tempem, jako.
Zdarma v obchodech SVD. Tak, věž máme. A teďko teda další aktuální úkol je tady a tady potom jsou další ty zvířata a tak, jo. Co je tohle za zvíře? No a pojďme tou cestou. Pokud to dítě nežije v pokébalu, tak to stojí randám proti těm úlevám, tak to je docela pochopitelný, no. Buvolové, okej. Okay. Jakože postupně se těch dětí zbavuješ, jakože je takhle rotuješ prostě v 18, tak do prdele a další prostě, jo. Okej, okay, chápu. Jakoby zajímavá taktika, ty jo. OK, to jsou ty dva. Ne. Chci zpátky svůj luk, ty jo. Ty jo, kámo, s tím lukem je to fakt zábava hrát, ty jo. Je to úplně něco jiného. Ne, takhle to je samozřejmě zábava, jako je mi naprosto jasný, že ty vole neexistuje nic dražšího než dítě. S jednou jedinou výjimkou, a to je přítelkyně. To jsou jakoby, to jsou dvě nejdražší věci na světě prostě, jo. Tam jsou nějaký dva frajeři, tak já se můžu rovnou jako sundat. What the fuck, oni tady zautočili ty varani? To tam bylo fakt zvláštní tohle. To tam bylo hodně zvláštní. Jo, a tady jsou to jako nějaký surky, které si můžu vzít. Interesting. A tam je ta kozen, jako, že asi už nezajímá. Počkat, tohle to je zase takovej ten quest s těma... Jasně, s těma zásobama. Já se jen takhle podívám po těch tělech. Já bych totiž teďko pomalu začal vyhazovat blbosti, jako jsou třeba ty varaní ty vole těla. Protože mám pocit, že už mám úplně fucking všechno, ty vole. Jak to vypadá tvé můj batěch? Já se ještě v pohodě, ty jo. Jdem na to. Píčo, ty jo, ty čtyřkolky, to je věc, jo. To se kámo jednoho dne pořídím s nějakým novým barákem, budu si to dělat i role streamy. Tak, stihnu to. Aha. No to je stěnu, co? To je stěnu. Proto zpátky, ty vole. Wait and see. We will be safe again. Tady koukám nějaká veliká zátoka. Dá se tak něco prodat? Nedá. Nic, no, tak já půjdu vlastně něco tak koupit a pak se semka vrátím, no, ty vole. Nevadí.
Mad Lions vyhráli teďka, jo? Tak to je pecka. Já slyším. Tak, jdeme si konečně něco pořádně koupit teďko. Takže, co teďko tady se dá udělat? Já teda můžu když tak udělat to, že prostě tyhle vysypu prachy do těch map, že jo? Což taky to já koukám, že nejlepší. Tak já to asi udělám teďko a fuck it.